Ale koukáš se někdy na zahájení olympijské her? No, ani ne, ale na záznamy, proč to řešíme? A víš o tom, že příští bude umělej meteorický roj? Zdravím lidi, já jsem Martin Horta, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Lenovo. S jejich ThinkPadem X1 Carbon 5. generace, který je tak lehký, že ho dokáže unést i Patrik. Ve třech prstech, ve dvou prstech. Ale on je fakt příšerně jako lehký, on je divně lehký, že máte pocit, že je to maketa lehký. Jako. Jo, no. Ale funguje to, ukáž, že tam máme, máte ten článek a všechno. Je tady všechno. Fakt jako. Super, nádhera to. Ale divný. Takže dneska řešíme. Dneska řešíme trošičku vytuněnou verzi těch, řekněme, úvodního terminálu, ano, přesně, olympijských her. Protože se mi líbí, jak se to samozřejmě každá země se to snaží posunout o kousek dál, že jo. No a Japonci, kteří mají mít v Tokiu v roce 2020 olympiádu. Já jsem se jenom představil tu severní Koreu, jak tam popravujou lidi, jako aby to posunuli dál. Prásk. A myslíš si, jak je to najednou už super cool. Yeah. Tada! A nikdo. Já na konci by měl být ten hřib, víš, zatím. Pff, atomovka. Okej, okay. No dobrý, pojď. Ztratili jsme přenos. No, nicméně zajímavá věc je, že japonská startup společnost Ale, já mám tady otevřený jejich stránky, ale oni by tady měli mít zkrátku toho svého názvu, ne? Airlines, blablabla, OK, zajímavý. Ale. Airlines, prostě Ale, je to startup. A jejich cílem je při tom zahajovacím terminálu vypustit na oběžnou dráhu sérii mikrosatelitů, který mají mít velikost zhruba 50 cm. A ty budou vypouštět, no nejsou úplně mikro, je pravda, že jsou malý, ale nejsou mikro. A ty by měly vypouštět ještě menší meteority, jo, který budou mít zhruba velikost, spadla panda, ježišmarja. Tady to vypadá docela, ne, bude dobře, tak to je lepší. Který budou mít zhruba velikost, řekněme, bobule, nějaký borůvky a budou hřet v atmosféře. S tím, že to udělá spektakulární show, protože je spočítáno, že by to mělo krásně, víš co, to hoření by mělo produkovat dostatečnou světelnost na to, aby si to lidi dole užili. To je ta věc. To je? S tím, že budou padat rychlostí 8 km za vteřinu. Což o to já jim jako, že věřím, jo? No. Že ten výpočet mají dobře udělaný, jo? No. Ale stejně to, mně to přijde celkem překvapivý, že to bude dělat to osvětlení, že normálně, když jdeš pozorovat jako nějaký meteorický roj, kterým prolítáme, že jo, způsobuje to právě tenhle ten déšť, tohleto padání hvězd, jak se říká, tak jako to neděláš uprostřed města, že jo, osvětlení. Takže ono to nebude uprostřed města, ono to bude nad oblastí toho ostrova, myslím, no. Že by to mělo být viditelný, je to oblast, kde je... Jo, já jsem, co jsem tím chtěl říct, je uprostřed města kvůli světelnosti, jo, ale předpokládal bych, že na tom ceremoniálu asi budu muset kompletně zhasnout. Tady je otázka, jestli, tady není řečeno, jestli to bude přímo součást toho konkrétního ceremoniálu, jestli to třeba nebude před, nebo po, nebo den po, je to v rámci, jo, takže já nevím, jestli to bude přímo ta dvouhodinová, tříhodinová šaráda, která se tam děje, šaráda ne, je to zajímavý, ale prostě paráda, to je to lepší slovo. A no, s tím, že ještě aby to mělo, protože normálně máš metody různého složení s tím, že samozřejmě můžou schořet čím jako měčím mají hustotu a tak. Tady ty by měly být kovový, aby to vydrželi. Takže zase je otázka, jakým kdy spočítali, že to nedopadne na zem pak jako série kulek, jo, ale myslím, že ne. Myslím, že to schoří. Tady jako meteority dopadají celkem často a tady, když máš prostě malý kamínek, jo, nebo i kdybys ho měl prostě z materiálu, který je relativně pevný, tak tady, jak bych to řekl, tak ti to nebude, tak už díky odporu vzduchu, tak nebude mít takové, jako, není to kulka v tu chvíli. Já myslím, že zajímavé je, že by měli mít různý složení podle toho, aby dělali různý barvy. To jsem takže si hnedka představoval. Teď jako si, je otázka, jestli ještě k tomu se budou snažit udělat nějaký obrazec specifický nebo nápis toho hodněku. Prvně to poletí bílej fosfor, ne? Ať to byl takový vojenský vtip, ale bílej fosfor se právě používá jako je to velice hnusná zbraň, ale že bílej a pak co červený, co by dělal červený? Červený plamen by mělo dělat to železo? Doufám. Jo. Jakože zelený by byl dělaný mědí. Jo. To je jasný. Konáčně přemýšlím, a těch barev moc neznám. Já jediný s tím, co to dokážu spojit, je jak se to přimíchává do
skla, jo, aby to mělo ty barvy. Jo, tak... A jediný, co se... Ježišmarja. Uran má pěknou oranžovou, kdyby chtěl někdo vědět. OK, možná. Jo, s tím, že zajímavý samozřejmě, aby to zaplatil nějakým způsobem, tak různé společnosti a samozřejmě jednotlivci si můžou pořídit nebo zafinancovat každý jako jeden ten meteor, s tím, že pravděpodobně z toho bude řešit v rámci nějaký propagace nebo tak. Jsi. A stojí to, kolik si myslíš, že stojí meteor? Jeden meteor. Meteorit teda. S aspoň litr. $8,100. Za jednu kuličku. Dolarů. Mm-hmm. Já jsem myslel $1,000. Jo, tak no, tak je tak to jako takové. To je docela... Asi se ho nekoupím teda, nebo ne, nezasponzoruju ho. Já se ale... jako, asi není úplně ono, no. No, nicméně mi to přijde jako docela, když jsem viděl ten titulek, nebo když si četl ten titulek. Já vím, že tohle byla jedna z těch věcí, co jsem já stihl přečíst, ale klasicky podle našich pravidel, já přečtu nadpis a pošlu to tobě. A dáš to. Abych, že já jsem neměl tušení, jako z jakého důvodu vlastně to skutečně, jasně. Myslel jsem si, že to chtějí používat právě jako nějakým ohňostrojovým, nevěděl jsem, že to právě plánujou na ten otevírací ceremoniál. Zajímavé je, že oni mají šanci, když bude špatný počasí, tak jsou schopni to 100 minut před tím odvolat, takže jsou i na tady to připravený. Otázka je, asi by měli být schopni případně to posunout o hodinu, o dvě, to přesně netuším. Ale nevidím tady právě, kdy přesně to bude použitý, jestli před, nebo za, nebo v rámci toho ceremoniálu. Je to, máš pravdu, že... Mají teďka ještě kolik, 2,5 roku? No. Na tom, aby na tom zamakali, že snad. Takže... Jenom, já prostě, fakt jako největší problém pro mě je ta světelnost, no. Mm-hmm. Jako jakým způsobem, jako předpokládá, že samozřejmě, když to budeš dělat takhle uměle pěkně, jo, tak jsi schopný optimalizovat dost toho materiálu pro to, aby to právě splňovalo co nejlépe tvoje podmínky, co vlastně ty od toho chceš, což je, aby to co nejlíp svítilo, aby to udělalo co největší show. Jo. A já už to vidím, já jsem to trošku poplet, protože když jsem předtím říkal, kde to bude vidět, tak tady to se bavíme o tom ceremoniálu, jo. Ale oni to chtějí poprvé vyzkoušet na přelomu let 2018 a 2019 právě nad oblastí, kde je mimo jiný teda město Hirošima. Takže tam to bude poprvé a s tím, že by měly být první firma na světě, kdokoliv, který by udělal jakoby umělej cílený meteorický roj tady v tom smyslu. No, stanice Mir dělala pěkný umělej meteorický roj. S tím, že dokonce by to mělo mít rozptyl 200 km, jo, toho roje, což je docela slušný, takže mělo by vidět docela slušný. Když to podělají, ale já úplně vidím DARPU, jak si říká, to máme 20 let. No. Tak to jenom stejně říkají, že kdybychom tak mohli jít veřejně. A máme to 3x větší a 20x silnější. Jo, no. Nad Hirošimou, jo. My jsme taky mohli udělat nad Hirošimou, že byste chtěli. Jo, to je škoda, že tam máme hromadu, že máme sérii satelitů, která přesně tady to má dělat akorát. Což je mimochodem docela by mohla být dobrá. Jenom mi to napadlo z hlediska taková vesmírná brokovnice na satelity, ne? Nebo na cokoliv jiného tady tím způsobem, že jako by si prostě spršel, vystřelil by si hromadu těch, urychlil by si správným směrem a oni by se rozsekali nějaký satelit. No. Já nevím, jestli to neefektivní, jako není to asi neefektivnější. No, jako už mají raketu, která dokáže se střelovat. Tak to jako úplně není. Takže ta plocha, aby se udělal nějaký masivní damage, třeba když satelitů se střelit víc, tak ta plocha by byla obrovská. Ne? Jako, když ani já si myslím, že ti stačí nějakých... jako takováhle jako logika téhle brokovnice, tak ti vyloženě asi stačí jako urychlit. Teďka si říkám. Mě říkají 8 km za sekundu, no to už je docela slušný. To... Já teďka přemýšlel vlastně na premisu filmu Gravity. No. Jo. Já si vlastně říkám, že ono tak, jak to tam je právě daný, tak ono to počítá s mnohem větším rozptylem. Jakože, nebo jak bych to řekl, že to počítá s tím, že všechny satelity jsou koncentrovaný na jednom místě, že tady máš satelitovou zónu a ty takhle sundáš, ale když si představíš, kdyby si fakt něco takového chtěl udělat, jo, tak přece jenom i kdyby si něco odpálil přímo tam, jo, tak jako hodně ti toho napadá do atmosféry, co ti poletí takhle, přesně. Hodně ti odletí prostě od planety přesně. Někam. Nemyslím si, že by to fungovalo tím způsobem, že by to kroužilo, takovým způsobem, jakým přesně. To kroužilo no, když tam. To bude, a ne, ale když to bude na stabilní orbitě, aby ti to kroužilo, jo, no, tak to znamená, že to letí stejně rychle jako všechny ty satelity. Přesně, že, jo? Že kdyby to letělo rychle, tak to odletí, kdyby pomalu to spadne. No. No takže ty potřebuješ na to, aby to bylo ve stabilní orbitě, jo. Tak jako nemůže to letět rychle. Jako možnost je ta, že to prostě, když to bude klesat, tak to bude zasahovat, jo, potenciálně nějak. Jo, tak by se to udělalo nejlíp, že jo, ty by si vlastně vyletěl jakoby na ty satelity, že jo, a potom by si jako vystřelil dolů, že jo. Jasně. No takhle bych, takže bys měl ještě asistovaný gravitací Země. Takže kdyby nějaký superpadou chtěl něco takového udělat, tak udělá sérii desítek, možná stovek takovýhle satelitů, který rozprostře do důvodu. Ale ono je to dobrý v tom, že by si byl schopnej
jak bych to řekl, ty víš, ty tu dráhu znáš, jo, to je monitorovaný, to znamená, že ty víš prostě, když vystřelíš, tak přesně víš, co zasáhneš, jasně, v podstatě, jo. Jasně. Takže ono by se to dalo udělat, jo, že to není jako, že by si střílel na slepo. Jasně, jasně. No, mě prostě jako doufá, že tam hejnu kachen a ty jasně, jako vystřelíš náhodně. Že ono by to mohlo být výhodný v tom, že přece jenom vůči raketě můžeš mít protiraketový systém nějaký ve vesmíru, možná to bude složitý, no, to vlastní raketu, teda se střílí tu raketu, ne? Jakoby. No, to není taková sranda, protože no, kdyby, jako... kdyby byla jasně, to taková sranda, a teď ti řeknu, tak by tím šli sestřelovat balistický střely, co jsou teďka, jasně, jo, jasně, jako. Jasně. No, to není zase až tak jednoduchý, tyhle věci. No, že tady je moje myšlenka jenom ta, že... Ne, jako máš mnohem větší šanci s laserovým systémem na to sestřelování, rozhodně na raketovém systému. Jo, proto právě existoval za Reagana ten projekt Star Wars, jo. Ten už je přece jenom... Tam už jako ta efektivita té brokovnice vůči laseru ani tak moc. Ale jako projektální, to jako zase zbraň, která funguje na bázi projektilu na sestřelení toho satelitu, by nebyla úplně špatná, ale... Spíš... A mě nedokážeš, že to, že jo, docela jednoduše to můžeš na něco schodit. Spíš si myslím, že kdyby si tam vyslal nějaký ten satelit, tak ta brokovnice je zrovna nejblbější jako způsob, jak to dělat. Že si myslím, že bych spíš použil metodu snajperky. Jo, jasně. Chci říct, že prostě, když ty znáš tu dráhu, ty víš, jakou mají dráhu přesně, tak jasně, ty bylo, že jsi schopný vypálit projektil, který bude na té kolizní dráze a se střelíš ten satelit. Jo, ono, i kdybys dělal hromadu těch projektilů, tak to může vystřelit jako... Takže já si prostě myslím, že kdyby si měl určitý geostacionární satelit vzduchu, který by prostě byl schopný se střelovat takhle, aby si vlastně na tom byl mnohem líp. Akorát samozřejmě zakázaný dávat zbraňový systémy na oběžnou dráhu, že jo? Přesně z toho důvodu. Iron Sky, že jo, jak tam právě. No jasně, no. Čí je ten? Přiznejte se, kdo všechno nemá. Jo, jo, jasně. A jediný Švédsko, jo. Švédsko, jo. To usmáli. Naší, jak to bylo, když se hádali, kdo to udělal Severní Korea, to postavil náš vůdce vlastníma rukama. Jo, se mu vysmáli. Přesně tak, no. Takže všichni, ale... kromě Švédska, už tam brokovnice mají. Že? No, co říkám, já si myslím, snajperky že... a rakety. Ne, ale tak jako podle, máš... podle chutí, víš co? Co to je premisa Black Ops 2 nebo 3? 3 asi. Premisa Black Ops 3 Call of Duty je, že vlastně Američani mají tu super zbraň, která je, že vlastně mají satelit, který má tam tungstenový tyče. Aha. A funguje to právě na principu toho, že ve chvíli, kdy ty vypálíš tu tyč hezky na zem, že jo, tak prostě gravitace samotná ti udělá s tím takový bordel, jakože ve chvíli, kdy to dopadne, že máš prostě super, skvělou super zbraň, která ti neudělá zamoření stylu jaderný. Jasně. Já si teďka právě nejsem jistý, jak je uvedený právě o tom, že nesmíš zbrojit ve vesmíru. A domnívám se, že to není o tom, že tam to zbrojení ve vesmíru je zakázané na nukleární zbraně, že nesmíš odpalovat jaderný zbraně ve vesmíru. Takže konvenční tam jít můžeš? Si právě nejsem jistý. A jako mám pocit, že asi ani jedno by nebylo tolerovaný úplně, ale vím, že rozhodně jsou zakázané jaderný zbraně, testování jaderný zbraní ve vesmíru a všechny tyhle věci. A což by mimochodem právě pobavilo strašně, já jsem se teďka koukal nedávno na Destiny animačku první, jo, jak lidi přistanou na Marsu, tak je to super úžasný akční, jak tam právě jdou. A teďka koukáš, jak mají na zádech ty zbraně, říkáš si, a teďka začneš přemýšlet jako Apollo 11. Jestli prostě jako někdo tam tu F-16, vtipný je, že astronauti, minimálně kosmonauti ruský, zbraně měli a bylo to z toho důvodu, kdyby při přistávání spadli do tundry, že? Do tajgy, na Sibiři, prostě do pustiny. No nevíš, vždycky lepší se vyhejbat, to je odborných slov. Tam je tundra, ne? To jsou ty lesy. Že tajga je bezlesá část, ježišmarja, prostě do divočiny kvůli divokým zvířatům, takže oni s sebou měli bouchačky právě tady z toho důvodu, takže je dost možný, že tam je měli taky čistě kvůli zvířatům při špatným přistání. Prostě tak, takže proč to řešíme? Řešíme to, protože je docela zábavný, že budeme mít teda už možná příští rok, na konci nebo maximálně přes příští první umělej řekněme déšť meteoritů. S tím, že teda jsem fakt zvědavý, jak to odpálej v Tokiu, takže to je možná jediný důvod, proč se zase budu koukat na... Jak odpálej Tokio. Odpálej Tokio, přesně. Takže poletíš do Tokia, aby se zkoukl. Myslím, že to zvládnu. Jako kdyby něco ale takovýho slíbili. Je pravda, že by to mohl být spektákl, jako který by za to mohl stát, když člověk by si říkal, když už se podívám do Tokia, je zase na jednu stranu pravda, že by to pro cokoliv jiného než olympiádu bylo drahý jako blázen, takže... Já se ale zahodně, když to vezme, že když už se podívám do Tokia, jako popravdě...
Jako zrovna to nejhorší je, znám bych se chtěl vyhnout Tokiu během olympiády. No právě. Jakože jestli něco. Takže možná by bylo lepší jet spíš na ten jejich první test, jo, do té Hirošimy, jakože 2018-2019. Jak jsi říkal Jimmy Carr, jako během, tak měla být londýnská olympiáda, ne, tak právě říkal, že jako, že prostě ukázka síly, obratnosti a vytrvalosti, to bude cestování prostě hromadnou městskou dopravou během olympiády. Jo, no, přesně. Takže dobře, děkujeme vám za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.